Cities Survival Podcast. Čau existence, mohl bys prosím tě dneska udělat intro výjimečně? Já o něm vlastně nic nevím a dost nestíhám, díky moc. To já taky vůbec nevím co, ale určitě chci mluvit o politice. Díky, připrav intro. Ne, prostě řekneš 2 věty. Vek, a.k.a. Zeke, z legendární Nut Crew, který začínal malovat s DJem Witchem a teď je úspěšný grafický designer. Čau existence, čau. Čau boys, čau. Čau Zeke, jsi úspěšný designer? Jsi designer jsem, úspěch občas taky jako. Jo. Tak jsi se trefil, dobrý. Musíš to natřít hezky. Díl 93. Jestli tohle číslo nějak kolaboruje, jestli nějak to sedí k našemu dnešnímu hostu, se dozvíte v následujících hodinách a minutách. A počkej, odkud jsi vlastně vrátil? Jsi někde byl? Dneska jsi první den v práci? Jo, byl jarňáky, tak jsem vzal rodinku a byli jsme se podívat do tepla, ono to nebylo úplně teplý, jako úplně jako tropical, ale dobrý. Odfrk jsem si, nebyl telefon ani komp a jenom ty vole cestování. Ty jsi nervózní, když máš telefon ani komp u sebe? Ne, vůbec. Ne. Ale jako, asi jak se to sejde. Teďko to zrovna jako vyšlo dobře, jsem dodělal věci a mohl jsem vypadnout hned druhý den a vlastně mi začali lidi schánět až dneska, jako, to se jako povedlo fakt jakože si třeba mobil nechal na ubytku? No to zase ne. Já to zajímalo. Ta věc hlučná, co jste slyšeli v pozadí, je vlak, protože jsme se zase tady vetřeli do Meat Factory. Oblíbený místo. Už po třetí jsme tady. Mm-hmm. Z jedné strany byl Vladimír, z druhé strany byl Mastertron a dneska Vek. Hele, já jsem si vzpomněl, když jsem přemýšlel nad tím intrem, který jsem teda nestíhal, tak Veka Škapa na Just, nebo jak to říká India Witch, to je o tobě. Jo, jasně, no. Jsme byli furt vlastně jako pohromadě, no. Ještě s tím Witchem, s Lávou, s Indym. Prostě, to byl tenkrát taky, to prostě no, trochu vedle. Ale... Existence byla u toho, jasně. No, takže tak, jako občas se to i v textech a už to jako zavál písek všechno, ale ještě žiju, jsem tady. Zavál písek. Lepší písek než práh, ale zase ne ve očích. Tak co ta politika, existence, o čem to chceš mluvit? Jsi naštvanej, viď? Co? No, jsem trošku naštvaný, no. A jak to? Co se děje? Kdo tě zlobí? Je ti líto? Napadlo mě, že prostě zasraný politici rovná se vrazi. Jsou to zasraný vrazi. Že nenávidím všechny ideologie a nenávidím všechny náboženství. Až tak. Jenom to skončí vždycky zlem. A co chudáci buddhisti třeba? To samý. To je fakt jedno, ty vole. Byl jsem v jedné nejmenované buddhistické zemi a když jsem viděl ty hromady těch zlatých budhů a ty mnichy na iPhonech a to pozlátko, tak vlastně mi to přišlo úplně stejný jako křesťanství. Že to moc organizovaný, ty začne stavit fanatismus, tak je to prostě jedno, jaká je to parta. Individuální spiritualita OK, ale jinak je to v podstatě jenom nástroj nějaký uzurpace a ovládání lidí. Ale myslím, že co ty politici rovná se vrazi, že to zatím si fakt stojím. Když vidím tu situaci, tak mi to přijde, že to je úplně jako zrůdný. Že jeden člověk má takovou moc, že rozhoduje o životech 10 000 a... Budou komunálky, jaký vrahy budeš volit? Přemýšlím, jaký vrahy tam dám, no. Tak to jsem se ještě nezamýšlel, tyjo. To prostě teďko jako si libuju v tom, že to ještě počká. Tyjo. Ještě počká. Já si myslím ty politiky na těch nejvyšších jako postech, jo, a v zemích, který mají nějakou moc reálnou. Bibi. Hele, co na Malorce nelákalo tě si tam zamalovat? Ale tam je to docela dost, jsem koukal, jako ono, jak to tam je napojený celý ten svět jako na ty vejlety a spousta Němců, Anglánů, tak to tam prostě jako jede brutálně. No. A byli jste v Palmě? Jo, no, tak všude možně, jako každý den někde jinde, jako no se bydlel jako celou jinde dobu? mimo, jo, přesně, no. To tam je hodně zmoštěný, no, tak jako v celé ty dálnice prostě. A bukuješ si auto už před, viděl jsi, jak tam škrtaj na dálnicích? Ne. Tam na dálnicích dělají buffery, že škrtají ty písy válcem. Aha.
No, já to jsem jako zaregistroval asi, no. Aha. Nebo já nevím, jako, to je můj interpretace. No, já si myslím, že to jako dělají buffery. Že to jako prostě nezatírá, jenom to prostě znehodnotí, je to škrtnou. Zničí ti to. No je to i to, tady v Paříži podle tratí. Já si myslel, že to je nějaký beef třeba, a pak mi někdo říkal, že ne. A že to buď dělá jako fízlové, jestli to jako vyfotí a škrtne se to, anebo že to dělají ta zpráva jakoby těch železnic, nebo nevím, ale oboje je divný, ne? Jako... Tak už je to zase taková forma, že vlastně jako je to nákladný to řešit úplně jako zamalovat, že stejně tam bude zase jako za chvíli znova. Tak aspoň naserou toho writera, ale že mu to prostě... A to tady se neděje, tady vytrvalo to přetírají, tady evidentně má nějaký dobrý deal s tou firmou. Jo. A furt dokola šedivou, jak tolik ty šedivý barvy. Přesně. Jako... Ale jak jsme se bavili, jako jsou místa, kde prostě pak najednou zjistíš, že tam je ta věc 20 let, jako, že... Jsem jako šel nějaký... Už moc není, člověče. Ale jsem našel jako nějaký pravěk jako tagy, někde jsem šel jako od Vltavského metra nahoru na Štrasmajerák a tam byl jako vrah NNK a ještě nějakýhle jména, jako možná i vlk, tyjo. Jako to tam je jeden ten nárožní dům, myslím, kde jsou ty starý tagy ještě. Tam to furt je, jako tak. To je snad fakt jeden barák. Ne? Vlk je kdo? To je vrah? Nebo? To byl Míra. Míra tu. No. Míru jste měli? Měli u něj na vile. Jsme točili. Jo. Úžasný zážitek. To jo, teda. To bylo nejhezčí prostředí asi, v který jsme natáčeli, ne? No tak počkej, tady musel to taky dobrý. Pardon. Tady ty voláčky. To tomu tam nejezdilo, no. Ale výhled do malinký zahrádky. Jako bylo to takový prostě novodobí. Novodobí, žádný baroko. Ale skvěle vymyšlený. Tak on to má chviličku postavený, myslím, že ten Vláďa mu tam dělal něco doma, viď? Na zeď. Jo. To jsme ještě neviděli, ono to ještě nebylo ani dodělaný. Aha. Jo, tak to bylo z nás až potom, no. No, jako nějak jsme se potkali, jak říkal, se stavím, že jako bydlí kousek ode mě, tam někde u Šesky, tak jsem si říkal, že to jako že ho zkusím jako odchytit, jako už na vetře, zastavil, protože tak Míra prostě jako má styl, jako no, tak měl vždycky jako uměl žít, tyva, dělal to všechno tak nějak jako zajímavě, pěkně, se mu daří asi. Zajímalo mě, jestli si bukuješ auta jakoby dopředu. Jo, takhle. Ale teďko jsem měl ten luxus, že většinou vždycky, když podnikáme nějaký výlet jako s rodinou, tak že to na mě kdo to zařizuje prostě a tak nějak to řeším, ale teďko jsme jeli se známýma a on se toho chopil ten kámoš, takže já jsem se úplně svést. Takže na klíč. Jsem neřešil, přesně, já jsem jako poslal někam peníze a všechno se to připravilo. Ale bylo to z Prahy domluvený už, no. A jako za úplně fungování úplně super. Vylezeme z letadla, na autě ležely jako klíčky na kole, tyjo, prostě jsme si to měli vzít, jako no problém, vrátili jsme to úplně stejně, nikdo to neoblejzali, jsme to neoškrábali, nikdo se nevozval, že asi dobrý. Jako doporučuju, dobrý vejlet, jarní. A objeli jste celý ostrov dokola? Tak nějak jo, vždycky jsme vyjížděli jako na různý místa. A ty ses nekoupal? A chill, já jsem přijel a druhý den jsem začal kašlat, to je jako rýma beton, tyjo, jsem si říkal, no tak ty vlezu do toho studený, tyjo. A kolik bylo 20? Tak nějak těch 17 až 20 plus minus to takhle jako hejbalo, no. A lítaly občas mraky, občas bylo jako úplně hezky, občas bylo i hnusně, všechno možný jsme se tam dali. Super. Viděl jsi aspoň tak jeden? Jo, no. Jo? Jo. Já jsem jako bundu, v kterém jsem měl obyčejnou tušku z Ikei, vole jsem měl v kapse, tak jsem tam někde stál na zastávce, říkám, tak pojď. Buffer s gumou naběhnou. Aspoň tak, ty jo. Tak už vyjádřil ses o politice dost, stačilo? Já myslím, že co jsem chtěl říct, no. Jo. Ten je to jako plnej, ty vole, protože se to týká, ale tak jako se neubrání politickým tématům. No. Já jsem viděl totiž takovou přednášku o historii Iránu. A zvlášť to 20. století jako je fascinující, že ty Američané tam můžou za spoustu jako věcí, by the way, jako. Co je jako všude. Což jako, když fakt si to nastuduješ, tak je to jako fascinující, jak je to složitý strašně, ten problém. Víš, že to fakt má tolik vrstev a niancí. Vůbec jsem nevěděl, že Obama a jeho diplomatický úsilí, nebo jeho nějaký jako diplomatický sbor, že udělali dohodu s tím Iránem, která trvá 10 let, když ji jako vytunili. A ta byla prostě hotová, že ten jaderný program nějak bude pod kontrolou, bude to mít nějaký pravidla, blablabla. A už to bylo prostě jako dohodnutý. A Trump nastoupil a tu dohodu jako vyhodil z okna a řekl, že udělá lepší.
8 let jsme tam, kde jsme, no. Takže A takhle on funguje, no. A teď vlastně předtím už tam byly nějaký ty útoky na ty jakoby vymyšlený jako centra, kde to byly ty vyvíjely hlubiny nějaký, no, ty bomby, no. no. Tak oni tam asi něco jako dělají, že jo, ale otázka, v jaký je to fázi a tak dále, no. Tak jako. A to bylo za Obamy tyhle ty jako útoky No na to? to byla ta dohoda. Jo. Když se dohodli 10 let ladili nějaký smlouvy a už to bylo v podstatě ready, Trump to hodil do hajzlu a minulý rok vlastně v červnu byly ty nálety, které vlastně měly zlikvidovat, že jo, právě ty místa, kde se obohacuje uran, které jsou někde v podzemí hluboko, že jo. Se evidentně nepovedlo. A krutá ta stíhačka, takový úplně trouhelník. No, to je ten bombardér, to je ten neviditelný bombardér. Stojí asi $1 No. miliardu nebo něco takového. Top Gun, ty vole, tam nalít. Já jsem viděl teď ukázky z toho, z Žavý výstřely, říkal jsem si, že si musím pustit a bylo skoro napsaný. Škoda, že dneska už se takovýhle filmy netočí. Tam ten Charlie Sheen ještě... Jo, to byla ta parodie. No. Žavý výstřely. Jsem to chtěl říct, že... Že bys měl začít s graffiti. Že moje dějiny Iránu čerpají z filmu Persepolis, jo. Jo, ten je skvělý, to je černobílé, ne? Jo, malovaný, kreslený. To je super, jo. Tam je celý vlastně popsaných těch posledních 50 let toho Iránu. Pohledem nějaký mladý holky, která je hlavní postava. To je super. Pouštím dětem. Jo, to je dobře, že vzděláváš takhle od začátku. Nemám děti a nic takového bych jim nepouštěl. Je to velmi krve plné. Jako smutný je, že vlastně jako si řekne Irán, tyjo, tak člověk se tím nezabývá, když jako není problém, ale jako najednou jako začneš rozkrývat jako jak je to fake v tom světě a ty souvislosti. Že jako ta bezmoc zároveň tě přepadne, že to je prostě... Právě ta bezmoc je nejhorší, že prostě je to na lidech, který jejichž jako nějaký jako morální integrita je vysoce jako pochybná, takže to je vlastně to děsivý, že jak vůbec taky lidi můžou se dostat té moci. Jako. A často se to děje a děje se pořád dokola, že jo. A dneska jsem taky viděl, že srovnaný mužský a ženský práva budou za 130 let, něco takového. Jo? Že se to tak pomalu jakoby dorovnává, že na to byl výzkum, že v UK budou stejný platy mít chlapy a ženský za 30 let. Za 130 nebo za 30? Ne, v UK za 30 jo. A po světě za 130. A tomu nevěřím, kámo. Když je svět jako Irán, tak tam vole, tam podle mě ještě kamenujou, ne? Ženský. No tam byly šílený story, tam jako říkala, no, že tam teda opravdu jako to je děsivý, že tam máš nějakou tu mravnostní policii a nemůžeš absolutně nic, jako když tam žena veme, jako by si opovážila třeba odhalit nebo nějaký západní oblečení, že tam můžeš jako dostat nějakou šílenou pokutu, nebo tě můžou i někam jako něco tím dělat, že jo. To je crazy. No zároveň tam pak je to bohatství, a ty vrstvy jsou tam takhle rozdělené, že prostě ty obyčejní lidi jako jo, tam jsou obrovský rozdíly a že ty revoluční gardy, že vlastně to jsou té elita a že ty děti z těch revolučních gard jsou vlastně ta zlatá mládež, který naopak vlastně jedou ty večírky s těma západníma jako věcma, západním oblečením a že existuje nějaká stránka, která to jako zveřejňuje, ty videa z těch večírků. A že to vlastně takový ten klasický úplně jako klasická, že jo, jako hypocrisy, že jo, že to je, že oni vlastně kážou víno nebo obráceně kážou pijou víno. No, tak všichni mají ten iPhone a vidějí to, co se jako můžeš žít za život, tak si to neupírá, když na to mají prachy a nikdo neomezuje, no, tak prostě ta víra taky stranou kolikrát. A tam třeba v Číně to nevidějí, že jo? Tam v Číně tam jsou nějaký ty VPNky, to zase ještě něco jiného, no ne, tak oni mají omezený nějaký přístup na nějaký stránky, ale nemyslím si, že by jako Instagram. Nějaký třeba kulturní asi jako obsahy asi oni můžou vidět. Kde? V Číně? No. Já si tam myslím, budou ty jako politické věci. No to jo, no. Já si myslím, jako, že už si přesně tu popkulturu prostě jako vytvořili spolu, jako, že se nějak jako inspirovali někde na západě a jako samozřejmě to pohltilo, když se to tam rozvolnilo a už si to vytvářejí sami pro sebe jako všechno. No. Už jako v tom fungují jako ve svém vlastním nějaký kultuře, která se podobá tomu západu.
Tak konec depresí, ne? Yes. Jo. Pojďme do roku 93 nebo 4 nebo... 93 nebo 4? TV3 podle mě totiž byl ten legendární Blesk magazín, kde byl ten Rich u Hofmeistera, že jo, v zatáčce. Jo. A to prostě, jako když jsem jako odevřel, tak tam se to začalo všechno dít. No. A předtím si neviděl žádný nápisy nikde? Ta otázka má být jak, kdy, kde a proč si začal vnímat ilegální nápisy na zdech alias... Graffiti. Tyba, tak tím se dostáváme do toho hoodu, že jo, kde jsem prostě vyrost a tam prostě, já jsem vyrost prostě Praha 9 a poblíž byla Praha 8, kde byl prostě Scarf, mimochodem tenhle jako Máťas taky, zrovna není. A tak ten prostě, to byl jeden z prvních, který to prostě tam napsal na ty Holešovice na metro a já prostě říkám, yes. To byl první jako teda tvůj nějaký jako střed s tím, jo? Asi ten Scarf, no. Možná jako klasicky na tom u metra na Malostranský byl ten Štros, nebo co to bylo, že nějaká ta babka. Jasně. A což jako není úplně graffiti, jasně, ale jako bylo to prostě první věc jako na zdi, jako jen tak sama o sobě, jako do té doby tady nebyl puntík, jako. Jo, maximálně nějaká hláška jako Franta, jako kot. No, takže Scarf asi díky tomu, jako kde jsem jako vyrůstal, tak jsem se jako postupně jako zvětšoval perimetr, kam mě pustili rodiče, tak jsem začal objevovat vlastně, jako jsme začali stopovat, seznámil jsem se s tím Vičem. A to zpřečet to, že to byly tagy Scarf? To bylo právě, jako mě co jsi myslel, když to viděl. Když to poprvé viděl, bylo to nějakým jako paneláku na zdi, nebo když to viděl poprvé. No, nějaká garáž, nebo nějaká opěrka, nějaká stěna. A co jsi jako myslel, že to je nějaký, jako jestli to je jméno, jestli to je graffiti, nebo znal jsi ten pojem vůbec? No ne, neznal. A co jsi teda myslel, že to je nějaký jako jméno, který tam někdo napsal? Prostě to bylo takový logo najednou. Jako. Prostě tam byl třeba takový jako ne trop, ale takový tvary jako, a u toho byl prostě podpis a pak jako teď se to začalo dávat dohromady, že si ještě taky tou dobou tady byl Moas někde docela tady jako bombili. Moas, no, jako ze severu. Jo. Tak oni taky kolem těch Holešovic asi, jak tam byly ty zdi podél Vltavy a takhle, tak prostě tam jsem byl everyday, tak tam jsem tyhle ty věci začal sledovat. A co jsem jako viděl, jako já jsem asi fakt viděl toho Scarfa a pak hned byl ten Blesk, tak už mi to prostě, už jsem věděl, jsou jo, a tam už bylo vlastně nějaký info o tom. No, asi jo, už jsem to spojil a teď jako vlastně, jak začaly být ty skatey, tak člověk jako prostě cítil, že to je podobná kultura, že se prostě jako, se to jako propojuje, tak si myslel, že to dělají ty skejťáci asi, že se jako měl nějaký domněnky, no MTV, jako, tak se to začalo nabalovat, jako, a tak to bylo 14. No a tak jsem si koupil první Mr. Spray za 90 korun na Karlínském náměstí, že jo, černej, to jsem schovával doma před rodičem. A to bylo 4 kilo? Jo. 4 kilo. No. Cena za 90. Tyhle, to stálo asi 95 korun, ale ty vole. A v té době to bylo jako částka 3 kila. No já vím, ale tak teď zrovna jsem teď poslouchal kousek toho rozhovoru s Pehem a s Pechem a on právě říkal, že nebo vy vždycky říkáte, že to stálo 140, že jo? Kena. No potom jo, jako, když už jako byly Beltony u Krtka na Vinohradský, tak tam jako prostě ty dozy stály jako těch 140 si myslím, že teďko je to levnější než tenkrát. No jasně. No. Že 95 mě překvapilo, že jsem myslel, že to stálo vždycky overkill. A hlavně jako trysky, tyjo. Prostě někdo jsem našel zašláplý outlet někde přesně potom Mazokovi na zóně na Holešovicích, tak jsem se ho snažil dát dohromady. Nebo čorovali se z voňavek, že jo. A furt to dělalo takovou stopu, kterou si nechtěl, ty si chtěl ten fat cap, no, tak to prostě bylo nedosažitelný, ještě někdo prostě jel autobusem na výlet do Berlína, tak přijel z pár capů, jako se nezacpal. Jsme to čistili tím ředidlem. To je šílený. No, rok 94, no. Tak to byl asi jako můj první takže ten si koupil ten černý spray a udělal jsi s tím rovnou něco? Já jsem jako jezdil hodně na chatu, to je tam jako za Prahou a jednou jsem si to vzal jako do baťohu, že třeba někde zkusím něco, tak jsem ten s tím plnej, jako... furt byl Jo, furt byl, no už jsem ho jako zkoušel v Peřeňáku doma, že jo, takhle prostě. Co to bylo za trysku? No standard nějaký, no. A tak jsem tam jako nějakou skálu, tyho, jsem tam prostě jako něco psal. Adam jsem tam psal. Adam. Jako Adam a Eva. Přesně, já tam jezdil každý víkend, tak jsem to jako, jo, tam byl vlastně i kámoš, který jako taky jako to registroval a měl jsem z něj pocit, že by do toho šel.
No, ten se na to jako vykašlal potom, takže jsem v tom byl sám, takže ten černý spray byl jenom tvůj. A jaký bylo pokračování toho černého spreje? Jak dlouho si ho šetřil? Podle mě jsem ho vybombil do toho peřiňáku doma, ty věci. Počkej, já si představu peřiňák jako taková skříň? Taková ta bedna prostě, jak se strkají ty peřiny, tak tam já jsem měl svoje harampádí, vole, prostě jako kraviny nějaký. Ne, že by tam byly peřiny. No, peřiny ty se neslaly, ty byly furt na posteli, že jo, bordel, prostě pokojíček, 2 kluci, jo. Takže jsem tam vždycky zkoušel, co budu vlastně psát, až najednou tam to nic nebylo, jo. No a tou dobou jsem nějak začal dělat jo, a to nevím, jestli je 94 nebo 95, taky asi 94, byl tady festiák na výstavišti v Letním kině, Cross Town Traffic se to jmenovalo, neříkáš to něco? A tam jsem hned potkal právě jako konflikta s Kobym, Scarfa, Sifon, De La Rock, Danda holky tam lela. A on tam na tom festiáku hráli Buja Tribe jako kapela. Tyhle ty černoši, že to bylo někde v nějakém bytě nebo normálně festiák? Ne, to byl festiák normálně v Letním kině, okay. Tam, kde je teďko jako je normálně Matějská, jako, tak tam bylo Letní kino. Jo. A oni v rámci toho, to bylo 3denní festiák na víkend a v rámci toho tam bylo doprovodný program a kluci tam malovali nějaký MBčko, jako právě. Koby se Scarfem a holky. No tak já už vymalovaný černý spray, tak jsem viděl, že oni mají ty outliny, tak jsem tam tak odsmrdával, tak jsem si nějak jako trochu jako seznámil nebo jako zaregistrovali. A já jsem na tom festiáku právě makal jako bedňák, že jsem měl jako brigádu, nějaký kámoši tam jako dostali, jsme tam prostě jako chystali to pódium a tak. No a tam vlastně jako to je ten samý rok, kdy prostě jako jsem viděl, že ty jako prostě TCP na MBčku starý to malovali, tak to prostě šla jedna událost za druhou, no. Ještě byl ten streetball do toho taky snad nějak, že jako feťák tam taky někde jako probíhá. No, takže to byly moje první kontakty, no. Pak se začal chodit už normálně na muzeum do drogerky, no. Tak to musel být docela jako, když jsi viděl toho pravýho Scarfa, tam poznal jsi to, že to byl ten iniciátor? No, já si myslím, že tenkrát u toho MBčka jsem ani nevěděl, že to je Scarf, jako, že tam prostě on nepsal Scarf na to MBčko, tak jsem si to jako nespojil. A vlastně jsem se jako s Honzou, jako se Zajdou, jako seznámil až jako mega dlouho potom, že jsme se jako začali znát, že jsme jako předtím se tak jako někde mihnul, ale neznali jsme se. Jako. A taky se na ty lidi koukal, že oni udělali ten Těšnov, tak to bylo prostě jako ty... No to byl taky ten rok, to taky 94, Jo. Takže to jako pro tebe byly takový trochu jako úplně lidi jako z Marsu, tyjo, že prostě najednou jako uměl dělat takovýhle věci, když ty se snažil, ty, aby ti to neteklo, aby to šlo přečíst. Tyjo, prostě. No a pak vlastně, pak už se dělá crew, no. Hele, a co ten, já se to tam jenom promiň. Tej se. Samozřejmě crew bude hned a pochopil jsem, že 2 kluci v pokojíčku, to znamená, že máš bráchu. Jo, on starší bráchu. A ten, co ten, nezlobil se, že tam smrdila barva, nebo jako, že jsi mu zničil peřiňák. On pořád na hřišti? Jaký v basketovým? Do míče. No. Tam klasika na sídláku, tam pod náma jako zeď, o kterou si kopeš, jsem ti ukazoval, to je tam. Jo, aha. No, takže já to znám tam prosláplý, prostě. Takže přesně já jsem rád vracím, jako teďko, jak jsem začal se znovu občas chodit malovat, tak tam chodím, protože to je jako tam mír, tyjo, prostě. Jako, a domácí zázemí. Přesně. Když někdo přijde, tak třeba ještě pokecáš, taková ta interakce na té ulici, jako řekni, že jsi tam vlastně místní. A oni tam stejně jako už bydlí. Ještě tě to pořád baví, jo? No, si nedáte blokový, pane. Pane. Do kluci, jo. A pamatuješ si, kdy to tam třeba začalo být legální, tyhle stěny? To muselo trvat, ne? Hrozně dlouho. To až jako podle mě poslední dobou, že už to vlastně jako bylo tak zmaštěný, že vlastně někdo řekl, no tak asi tady nebudu nikoho nahánět, když už to takhle vypadá. A to jsem asi zrovna jako nemaloval, kdy vlastně se tyhle věci začaly dít, že se začaly dít jako legální plochy. A to je fakt stěna na to, aby si to kopal si míčem? Jo. Originál. To je tvůj kámoš, když seš sám na hřišti, tak si kopeš voda. Takže to byl bráchův kámoš. Jo. Vždycky říkal, pojď si tak kopal, říkám, ne, a jdu malovat do peřiňáku. A on, taky to dá nejdu. No jo, to nikdy nezajímalo, jako no. Když tam jsem byl sám. Ale jaký jméno teda si zvolil nakonec? Ty jako takhle úplně ze začátku. No. To asi ten Damek, jako prostě. Jakže? Damek, jako jsem Damek, jako no. Damek. Jsem chtěl to K na konci, s kterým se dají dělat věci, viď? To je dobrý písmo na konci. Jo, počkej, ne, vlastně Kore jsem měl, ty vole. Kore. A to je ten první pís na té Vltavský. Tam jsem dělal Kore, jsem to podepsal. Co, no. Kore, jasně. Byli jste na Koreho na Koreho výstavě?
Tyjo, to nestihl, já jsem nevěděl, to je tak krátký, tyjo, jsem jako chtěl. To už skončilo? No tak neskončilo to včera? Skončilo včera. Že jo, vy? Tak jsi to nedal. Jaký? Jako já. To napsal do takového skupinového chatu a nikdo se k tomu moc nevyjádřil. Takhle jsem nestihl víc věcí, no. Ale jako říká se, že to je dobrý, že se to povedlo. Jo. Ten Já jsem malec. viděl na Instagramu, jak lidi píšou, že je to úplně hrozný, že si někdo zaplatí galerii na to, že tam jsou reklamy. Jo, ale tak jako to bylo, Účel. to byl ten statement, ne, k tomu, No, jako. já jsem viděl teď i nějaký video, jak toho namluvený od Štěpána. Já, Štěpán Soukup, tvořící pod uměleckým jménem Epos 257, jsem vyřezal 30 billboardů. Co dobrý. Bylo to slušně vypromovaný, no. To jako, Jo? no tak bylo to všude v médiích, že? Jo, že, protože to je něco, co asi jako přešlapuje přes čáru normálně věcí, co se tam vystavují, ne? Protože to je populární, že tam chodí lidi, kteří jdou třeba maximálně tak na výstavu muchy třeba. Aha. Takže Nebo mají zaštítí tak, ten mánes, takže- jako, že je tablovaný pro ně, že tam bude kvalita. tak asi to bylo mediálně dobře pokrytý. Hele, jak jsi zvolcnul tý Vltavský, nebo jak jsi to objevil? To byla ta původní zóna, ta, co se pak stala tou zónou, nebo Přesně. někde jinde? Ne, Tam jo, no, u té no, řeky. s tou šikmou vlastně plochou dolů jako v vodě, no. A v té době to bylo čistý Jo, úplně? jsem Nebo si tam jak dělal to úplně vypadalo? první věc, to byl vlastně čistý Fakt, jo? beton, no. A byl hladký, nebo to byl už Jo, takový hladkej, tak od toho bednění prostě jako čistý, úplně hladoučký beton tam byl. Jsme to podetírali. Jsem dělal 2 písy, no a pak myslím, jako furt tam jako Podepsali lezli. jste si to? Jo. A to je první píс. No. A jste za nějaký latex vodní kůť, nebo čím to? Balakryl, ty Balakryl. no. Jsme namíchali fialovi. Jsme složili každý 45 korun. A štětkou nebo vácem? To byla asi štětka, ty Štětka, takový jo. váleček, podle mě ještě jako ty jsme jako To bylo nepodali. vymoženost. A s kýmže? No. S Vičem, no. Fakt jo. Mm. A kde Jste jste se se potkali? No. Ale jsem právě jako vyrost na tom proseku, tak Vič tam chodil na strojárnu. A chodil kolem mého baráku a furt chodil vlastně jako z autobusu do té školy, tam a zpátky. A furt jsme se jako vídali a můj brácha právě zakládal kapelu. A to byla prdel, že on prostě brácha poslouchal Pearl Jam, měl triko Pearl Jam a furt potkává týpka s trikem Pearl Jam a to byl právě Vič. Tak ho oslovil, jako, ty máš taky Pearl Jam na tričku, čau, jak se máš, já jsem Libor, a on říká, já jsem Tomáš. A říká, dělám kapelu a Vič vlastně říká, já hraju na kytaru. Takže oni spolu založili kapelu, můj brácha s Vičem. Aha. A vlastně takhle se seznámili Takže a víš, byl brácha... od začátku hudebně jako zaměřený. Jo, no, on hrál na kytaru, jako. On vlastně hraje jako na hodně nástrojů, je schopný jako se naučit, jako šikovnej a jako megatalent a tenkrát prostě frčeli tyhle kapely a ten grunge, tak on prostě jako to poslouchal a asi měl doma kytaru, tak něco uměl zahrát a brácha prostě se snažil hrát na bicí, se koupil bicí. Tak si řekli, když teda máme opět jako Pearl Jam, tak budeme hrát něco jako Pearl Jam a takhle se potkali a já jsem potkal skrz bráchu vlastně jako Viče. No, a takže jsme spolu furt jako začali trávit čas, furt, prostě felas jako every every day. day. Vznikly ty grafity. No, tak to, jako ty s tím přišli, protože Vič prostě jako taky vždycky jako potom už do toho šel i do toho rapu, jako, že vlastně jako skrz to jako MTV a on měl ještě bratrance v Holandsku, tak tam to se jezdil, tak už bylo trochu načuchlý, že jezdil do Amsteru už od malička. Tak už to i tahalo tam tak, že vlastně jako ten Amster jako byla jako Amerika pro nás jako tenkrát, že jako. No, tam hodně jezdili právě ty americký writeři, jako ty oldschoolový. No. Nevím, proč zrovna tam, ale co tím známý. No, tak ty, já bych řekl, že asi tam jezdili si zakouřit. Ty. No a takhle prostě Vič jako tak nějak jako výtvarně taky prostě jako on dělal super věci, takže jako nejen to, on je prostě políbený v čema muzama, jako on prostě jako může hrát na něco, stříhat video, tyhle, jako natáčet a jako tak logicky prostě to vyústilo jako v malování a to jsme si řekli, budeme malovat jako spolu prostě a jdeme udělat věc. A nežádlil brácha? Ne, on potom jako pak jako cítil, pravda, že jako Vič už v té kapele prostě jako už to není ono, že už se zase jako posouvá trochu jinam, že se jde na zkoušky, tak trochu byl jako naštvaný a oni to pak jako záhy zabalili, oni fungovali asi 2 roky, a mimochodem ta kapela furt funguje, se jmenuje jako Egg Noise, už teda bez nich, ale ty zbylí členové to táhli dál a doteďka jako je to docela kapela, která jako má jako nějakým stylu jako docela úspěšná, no. Já bych to teda jako asi už jako nedokázal poslouchat, ale jo, fungujou, makaj. Takže s Vičem jsme udělali první písně. Takže v té chvíli u ní zvítězily ty grafity teda.
na tou hudbou, dejme tomu. Tak nějak jo, téhle no. době. Přesně, a myslím si, že ho to jako pohltilo úplně jako a šel do toho naplno a myslím, že pak jsme začali, jako, jak ta scéna prostě bopnala, tak prostě se začali ty lidi propojovat, už ani nevím, jako kdo nám řekl u té Vinohradský. Tam prostě byl ten pán, který tam měl ty bedny s těma Biltonama a pak zjistil, že to vlastně je dobrý, no, někdo mu říkal Krtek, jako já si to, on prostě vždycky tak je stát, vždycky říká, jo, to kluci berou tyhle ty, a vždycky dělal takhle těma rukama, jak to cítil, jako jak z toho budou ty prachy. To berou ale i do kapes, ne, tyjo, nebo za pásek. No, jo, to berou kluci, no. A to se vlastně nedalo moc krásné. Ty já myslím, že tam právě někdo vzal celou tu přepravku, nevím, jestli jako ty jako nebudu jmenovat, ale možná víš. Ale někdo jako, co to máte tam zároveň se otočil, někdo vzal bednu a odešel s ní. A to si možná jako jen tak jako, nevím, jestli se pamatuju dobře, ale jako šlo to, že on tam měl taky ty autokáčka za 60 korun, tenkrát taky přivez nějaký levňáky, ty metalízy. No ale tak to byly ty 100 ml, jestli dobře chápu. Ne, no, ty malý je velký, ale prostě opravdu tam měl jako prostě... No za těch 60, ale bylo 100. Velký za šedé. Velký za moje šedé. velký, akorát ty byly metalízy. Ale to, no jasně, tak ti to trochu sralo, že to je metla, jako, že to jako nechce s tím dělat. Ale tak jako někde to vybombit, no, za šedé, veď. A já si ještě se vrátím té otázky, že tam jste šli po 30 těma štětkama a viděli jste první písy. Scratch! Zde končí verze zdarma, ale zbytek tohohle skoro 3 hodiny dlouhého rozhovoru najdeš na našem Heru, stejně jako archiv tisíce fotek zle nekonečnej, potom různý videa a 90 dalších full rozhovorů lele. No, tak jaký jména dělal DJ Witch? No a co ta Vltavská? Jak to tam tehdy boys dali? Proč ta zóna u řeky není dodneska legál? No proč? Aby někdo nespadl do vody? Zekeho a Viče, to byl felicí spot. Pak tam ale jednou přišli a probíhal tam jam a písy byly přejetý. Ale oni si mysleli, že tam ty písy budou navždy. Boom, probrání do graffiti reality. Jestli ti tohle probrání stačilo, tak švískej dál, ale jestli chceš znát celý náš archiv, tak švískej na naše Hero a poznej tam všemožný taje grafs lifeu, všech našich hostů a jejich nejrůznějších děl a prací. Tak enjoy, G's and ladies a peace a love, lele. PS, všechny předplatní už stojí přes 200. My pořád za 100 páťko, tak to ber, než to zdražíme.